Zdarec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás tady hned u toho dalšího dílu na hru Dark Souls 3. Dneska začínáme trošičku jinde, než jsme minule skončili, protože mě to nedalo, ty vole. Já jsem si to zapnul za kameru a na co nepřijdu, vole. Tady jak stojíme, tak byl buzerant, takový nějaký samuraj zasranej, ty vole. Hned tady hned vedle toho hradu, já vám ukážu, kudy se sem leze. Každopádně, kdybyste to někdo chtěli hrát, tak doporučuji si sem zajít. Minimálně jednou zemřete, to vám můžu garantovat, já jsem cítil asi třikrát. Ale z toho čůráka, ty vole, nám tady vypadlo něco moc pěkného. Učí katana. Aha. Což znamená, že to bude kurva dobrá zbraň, nicméně potřebujeme na to, jak vidíte, 16 dexterity, což nemáme, my máme nějakých 11. Takže teďka trošičku pomaxujeme dexteritku. Jak vidíte tady Hlenc, co pak je to tady? Já nechci message, já chci tohle. Štít, vole! Co vy čuráci, vole, nechte mě bejt, jak se nasrali, ty vole. Si tady člověk veme štít, vole, a co jako? Vám to jako vadí, nebo co? Jo, jak vidíte, jinak mám, vzal jsem si mečík. Na rozdíl od sekirky, přijde mi takovej klátitelnější. Má tady to píchlo, vole. To je taky jediný důvod, jak jsem tady toho zmrda porazil, nebo jediný způsob. Protože on byl hrozně rychle uhybal, ty vole, čurák chargeoval. Ale prostě tady proti tomu neměl, vole. Já jsem vždycky udělal to, že jsem ho vyběh a píchnul jsem ho. A v podstatě takhle takový nezáživný fight jako ve finále, ale povedlo se mi ho ujebat právě díky tady tomu. Co jsem to chtěl? Dostali jsme štít nějaký, že? Tak to porovnáme. 79, to nic, durabilita horší, váha lehčí. Ty vole. To je horší štít, ne? Ale vypadá pěkně, jako neříkám nic. To je možná jediný, co bych mu jako nevytknul. No nic, vezmeme si obouručák, jak to píchá, to seká pro změnu takhle. Ember, díky. Díky, pane píča. No, já jsem si vzpomněl, že jak nás tam zabíjel nějaký ten mamrc, ty vole, co to bylo za draka, nebo já nevím, ty jo. To mi určitě napíšete, co to je za draka, nějaký krystal, něco pravděpodobně. Mám za to, že jsem čet, mám v lajku, facebookovku Dark Soulsu, takže je dost možný, že to je nějaký ten krystal, nebo něco takového, ten druhý boss. Každopádně, já jsem tam říkal, že tam se dá si skočit u toho, co je tam nějaký ten skamenělej čurák, ty vole, tam se dá si skočit dolů, že to zkusíme. Na levely další nemám, takže vyzkoušíme nejdřív podívat se tam tím směrem, co nás tam čeká. Takže jdeme tady glotrikovi. Potřebuji rychle dobrat nějaký tyhle dušičky a malinko potunit jako tu dexteritu nebo agilitu, nebo jak se tomu tady nadává. Bylo by to moc fajn. Rád bych si vyzkoušel katanu, to by mohla být velice hunitelná. Když jsem viděl, co s ní dělal ten čůrák, ty vole. Nebo ten samuraj, samurajskej. Tak to jako děkuju pěkně. Tak, fajné. Double kill, vole. A vykryju, tady máš ty. Tady máš píchy pích, vole. Tak se mi zdá. Ty vole, kámo. No, děkuju, konečně. Dostávám za vás něco, 820 na 36, jo, to není tak hrozný. Tak, dobrý, je jeden. Kde je ten druhej? Tady. Tak pojď. Takže. Ty vole, já dostávám 36 normálně za ty, za tadyhle ty, co vstanou, ale zároveň je to i za tyhle ty čuráky, který tady backstabuju, vole, úplně profesionálně. Haha. Takže co bych si nevydělal? Tady máš, dobrý. Ale kurva, au. Čuráku, vole, tohle mě bolelo. Co jsi mi to tady nechal? Firebombu, vole, pro změnu. Ty zmrdi tady jedou prostě firebomby. Hej, dobrý, ty vole, to jsem selek. To jsem selek, že mi tam nandá, hajzlík. Další firebomb, jo, jasně, proskočím stůl, ty vole, úplně v pohodě. Poho, dobrý den. A ty to rozbije za mě, no to seš hodnej. A co když takhle? Aha, dobrý. Bych musel asi utíkat hodně. Jo, ty máš ten štít. Tak pojď, zaútoč si. Aha, dobře. Ach, dal mi, stejně mi dal. Ah, whatever. Slezem. Paráde. Skoč to, ty jo, on to furt dělá takový zvuky, jakože čočink, čočink, penízky, ty jo. A prdlajs. No, pojď sem, davaj.
Ježiš, probral se nám pan drák, vole, už je tady smaží. Už jim dává, nicméně já za ně mám duše, což je hrozně fajn, to se mi líbí, že prostě já mám duše za to, že on je tady jenom se smahne. To by se normálně vyplatilo ze startu sem jenom nabíhat a nechat ho to zabíjet. Haló? Jo, ale já jsem sem neměl jít, že jo, ty vole, tady vlastně mě zabil ten čurák. To je ono. Můžeš, prosím tě, ty vole, zmrde. Aha. Dobrý, chápu. Fajn, je po tobě, ty píčo. Tudy vlastně nemůžu, ty vole. To jsem trošku jako... Malinko jsem zabloudil, sorry. Podíváme se v tom případě asi na druhou stranu musím, nebo ty vole. Les, rychle, děkuji. Rychlo lezec. Stejně mi nandal, ty vole, když jsem to vykrejval. Ale jak se leze sem? Ajajajajaj. Kudy tudy? Jo, to bylo... Ty vole, moment, takže ono skočím... Aha, tak to asi nebude cesta, lidi. Teďka vidím, kam to asi vede, tyhle, tadyhle z nahoru. To vede pravděpodobně jenom zatím, protože tady jsem myslel tohle, že jo, že já je tady ponížím. Cípni, děkuji. Aha, ty chcípni, fajné. Ježišmarja, vole, uklidníme se zase, jo. Ty píča. Čuráci. No, dobrý, stačilo. Ty máš. Tak. Au. No, co bude? Au. Do píči, vole. Ještě tam po mně házel nějaký, vole, bomby zasraný. V klidu. Nic se neděje. Tohle nikdo neviděl. Dobrý, já se vezmu svůj štít. Protože s tím mi to jde asi nejlíp, bych řekl. Takhle. Co? Tady máš. Hovno bude, vole, tady máš. Ano. Ein, zwei, drei. Píchy, pích. Dobrý. O co ti jako jde, vole? Takhle jsem to čuráka sejmu. A co nám dal tu Uji Katanu? A jožiš, to nebylo vůbec ošklivý. To musím říct, že bylo přímo hezký. Dobrý. Cípni a rovnou půjdu tam doprava a nenechám se zabít tentokrát. Díky. Tady bych měl mít soule někde. Takže nejdřív ty. Tak, dobrý. Soul retrieved. Aha. Takže. Dobrý, dva jsou dole. A ty seš taky nasranej, jasně. A ty seš úplně k píči. No, čili, nicméně tady od toho draka se dolo jít dál, tady už si nepamatuju, co bylo, tyjo, takže podíváme se tam jenom tak v rychlosti. Co pak nás tady překvapilo a neminulo? Asi nic úplně, co? Jaký kokotiny, vole. Co je? Vision of treasure. Jo, to je mrtvola, ty vole. Vision of treasure, ale tady nic nebude, že jo? Jasně. To jsem tady vlastně běhal úplně zbytečně, že jo. Dobrý. Jdeme se podívat, kam se tady můžeme skutálet kolem toho draka. Že to si pamatuju tady, že jsem koukal, že tady bylo nějaký takovýhle... Jo, tohle. Jestli se tady dá někam dál. Jo, aha, jasně. Gold Pine Resin, vole, to je jediný. To je jediný, super. No a tady projdu zase zpátky sem, takže my k tomu drakovi prostě musíme. Au. Děkuji. Mě moc podpořilo, vole, tady to tvoje jednání. Co, budeš útočit nebo co? Ty vole, jak vyčkává, hajzo. Dobrý. Fajné. To je 2500 duší skoro zase. To jsem se tady jenom párkrát, ty vole, promáchnul mečem a pohoda. A tohle to můžu dopít, protože to stejně mám hovno životy. Ahoj! O co ti jde? Au, ty vole, on mě zasáhnul, jo. Hej, dělaj si ze mě prdel. Au. Můžeš sejmout i toho druhýho, prosím. Dobrý.
Zabij ho! Ty vole, on nehoří vůbec. No, co bude? Čepe. Dobrý. Dobrý, fajně, fajně, fajně. Tak, pálí tady, teďka půjde asi nahoru, že? Pík zmrde. Ty vole, on ještě žije. Tak, jak je to tady, v jakých intervalech, ty vole? Okamžitě dává sem. Ty píčo, vole, jak já tady mám proběhnout a hlavně kam. Au. Ty vole, už dává znova zpátky lidi. Ty krávo, no ty vole. Tak vážně, jo. Hm. Čumte na něj na kundu, vole, jak to tady smaží. Já to vyzkouším, jako. Třeba, že bych to někam vzal sem, nebo takhle se tady schoval, jestli tady můžu. Co? Jsem tady v pohodě? Pičo, to je v ohně! Běž! Projdem to! Ty vole, proběhli jsme to, dobrý, dobrý, dobrý! Žijeme, vole. Žiju! A doufám, že to nebudu muset dělat po každý. Nebo točí se, že ne, vole, draku debilní. Co? V klidu? A drž hubu. Aha, dobrý. Ty se taky probereš, že jo? Dobrý, dobrý, dobrý. Probereš, ale ne na moc dlouho. Tak, tohle se neotvírá z téhle strany. To je kurva, vole, štěstí. To je mi ale náhodička. Ty krávo. Hello? Ej, jak tady je hned za dveřma, čurák. Aha. Aha, aha, chápu, chápu. Co, pane, kdybyste si vylízal prdel, vole? Aha. Nasranej seš, co, vole, nasranej, já to chápu, vole. Víš co? Hej, máš. Ah. A prdět. Ty vole, uhni, uhni! Ah, kurva. Dobrý, stačí, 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 vole. Já nemám životy, ty vole. Já jsem si to do píčů, jenom byl včas, vole. Prdele. To je skurvený štít, vole, to nemá cenu. No aspoň vím, že můžu toho draka přeběhnout. Ty krávo, to bude hra. Pane bože, proč si to dělám? Prosím, tady, vole, tenhle štít je nejlepší, bych řekl. Bych pravil. Zajímavé. Čuráci, vole. Ješ. Dobrý. Dobrý penázy, vole. Fajné. Jej, on je probudil, vole. Skvělý. Fajné. Ty vole, co to tam po mně háže v ohně? Au. Aha. Odkud tady lítají ty ohně? No? Přiznejte se, vy čuráci. Nevím vůbec. Tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Počkej, hlavně, co dělám tady? Bych se zeptal. Dobře, a pí to. Jo, tamhle ze zhora debil, ty vole. Ty zmrde. Jeden zmrde, seru na tebe. Mhm. Tady máš, to ti stačí. Tak. Cípni. Paráda. Ahoj. Fajn. Taky docela v poho. Já se hrozně bojím, já jim dávám zbytečně málo útoků, že dám třeba jeden jenom a mohl bych klidně dát dva, tři. Tak. Prosím, vole, schoř, zapal je tady, vole, nebo já nevím něco. Co? Tak už, jsme se probudili. Fajn, spal to. 360 jsme měli. Se zerevy, kolik mi to tady nandá, vole. Aha. Dobrý, jak ty seš tuhej, vole.
Tuhá liška. Tady máš. Kopíčko! Moment, to se podíváme. To by mohlo být docela... To by mohlo být docela fajné. Oh, píchy pích. To je docela dlouhá zbraň. Nebude špatný. Počkám si, vyberu si tamhle tu mrtvolu. Až nám tady začne zase zvracet. Co jde zvracet? Asi jo, co? Nebo se zuklidnil, vole. Ti úplně nevěřím, vole. Draku blbej. No jasně. Jasně, že ten retard, vole, se nám neuklidnil. Co bych chtěl moc, vole? Já bych chtěl moc, Gingine. Kurve. Litřičky, nebo 600, no nějakých 600, 700. Jdeme tomu. Dobrý. A běžíme, vole. Jo, a on mě tady zabil, že jo, ten hajzlát tady rytířská. Tak, pane mamrde, já mám teďka docela dosah. Takže co když ti... Hahaha, co když ti takhle spíchnu. Hej! Píchy pích. Hej, do píči, uhybej! Víto. Aha. Co, vole? Hej, máš. Uhu. Au. Ježišmarja, kolik vás tady je. Au. Čurák, vole. Auajs. Jděte do prdele. Dva štítaři, vole. Uhněte, prosím, vole, já nemám Estus Flaskius, do píči, vole! Ty píčo, vole, dej jednoho, dva mi tam dejte, vole, děkuju moc krát. Pane bože, já se zabiju. To je ale mamrt. Už si pamatuju, vole, proč jako jsem si asi neměl tady tu hru vůbec kupovat. Tady máš. Aha. Dobrý, je vás tady docela dost, děkuji. Aha, dobrý, chápu, vole. Stačilo, vole. Dobrý, ty vole. Zase. Kolik vás tady ještě bude? Píchy, pích, vole, zmrde. Ono to neubírá moc, ty vole, to kopí, to je na hovno. Aha. Pích. A pích, vole, hajzle, já si vezmu jinou zbraň. Jiná zbraň by se hodilo. Nechám si ten meč, nebo tu sekeru, tyjo. Dáme tu sekeru zatím, než bude naše Ujikatana. Testnem, díky. A znova ty čuráky. Dobrý. Aha, dobrý, to byl pěkná penetrace, vole. Děkuji. Nechápu, ty vole, co tady děláte. Já je budu muset zabíjet, prostě to nejde, vole, bez toho. Čum to, jak mi zbytečně ubírají pak. Cípni, fajné. Rogem, vole, díky. Se bude hodit. Tady je ten blb, já ho nechám bejt. Halo. Potřebuju své zkušenosti pěkně. Nabrat zpátky. Bylo moc fajn. Ahoj. A už to fičí, vole. Ne? Jo, už jim dává. Ty vole, ale toho renžáka nesejme, tyjo. Hajzlát. Aha. Hovna. Tak, sfoukni ho, prosím. Jako svíčku, vole. A Forge je, vole, čurák. Tak, píčo, vole. Dobrý, stačí. Drej!
A potřebuju tam vyčistit, ty vole, nevím, co to tam bylo za debílka, ty jo, ale prostě ten štítař mě tam úplně pojebal, ty vole, protože on bude docela problém, se obávám, ten hajzl samotný s tím samotný ten rytíř, natož tak ještě nějaký ty vole, štítařský hovnozmrt, ty vole, co tady otravuje. Tak, děkuji. Sem už to nešlo, ne, ten boheň. Dobrý. Ježišmane, tohle jsem se bál, jo. Kde mám ty svoje věci? Tady seš, aha, tady byl hajzl. Schovaný. To je ono, vole. To je on. Tak a teďka perfektní fight, prosím, vole. Dobře, to nebylo úplně perfektní. Tak, čuráku. Ty vole, jak on chargeuje ještě do toho. Skvělý. Jo, další vole, díky. Ty se postav. Aha. Díky, ty vole, pane píča, vole. Ty seš normálně fakt jako... Jo! Ne, vole, odtrekuj to a jdu do hoven, vole. Jdu pryč, no mají na vás seru, vole. Jdu pryč. Tady si vás, vole, dám. Separé. Aha, dobře, tak možná ne. Ty vole, jak to, že mě zasáh? Čuráku. Zase je po mně, vole. A on má asi 5 životů, ten debil. Já potřebuju, kurva, jenom jednoho. Ježišmarja, já bych to měl skipovat, vole. Dobrý, vole, jsme zpátky. A úplně přemýšlím, jak ty čuráky vojebat, protože tamhle jeden brečí. Jo, tady jsou totiž dva, tady jsou dva, vole. Smrdí, jeden je tady. A druhý je tady. Dobrý. Fajn, firebomba, vole. Ještě ty bych potřeboval vědět, jakým způsobem se tady ekvipuje ta firebomba. Bylo by to hrozně fajn. Protože to zatím asi nemám, neumím. Jak to use, vole. Aha, takhle jako jo. Co kdybych to měl na nějakým rychlém tlačítku, to by bylo taky moc fajn. Hej, pane píča. Nemůžu za tebou. Že bych ho jako ze zhora. Asi nemůžu. Tak pojď, zatancujem se. To jsem úplně nechtěl, on byl pěkně nasranej teďka, hajzo. Aha. Ty vole, můžeš ty zmrde se trošku pohybovat. On jak mění stence, hajzel, ty vole. No pojď, vole, dej si ten trojútok, já se pak healnu. Dobrý. Tak pojď. Ty vole, jak mě prorazil, vole, úplně jak nic. Aha, dobrý. No, tak pojď. Dobrý. Fú, dobíjej to, ty vole, dal jsem mu přes půlku životu na jeden hit, jo. Jo, backstep, vole! Čuráku zasranej, konečně, vole. Ty krávo. A nic tebe není, jo, vole, nic tebe není, vole, jenom prostě se tady budeš válet, ty píčo, vole, aspoň že tak, vole, kolotoč děli, ty smrdě. Pane bože, vole. Na spocený ruce, až to není hezký. Já bych si strašně přál nějaký bonfire tady, ty vole. Vážně, co ty jsi zač? Co pak je to za čůráka tady? No, to je to tady. Time for bonfire. No, to by bylo hrozně fajn ty, jako, ale nevím, jestli je nahoře, dole ten bonfire. Asi nejsem jediný, kdo takhle uvažuje, ty vole, strašně by se mi bonfire líbil, do píča, vole. Nikde není. Já se budu podívat tady, jestli náhodou. Aha. Takže na tebe spadnu. No. Málem to vyšlo. Ježišmarja, vás je víc. Dobrý, ty vole, fuj, to bylo štěstí, ale. Oni podle mě ubírají jako prase tady ty kokoti. Vsadil bych se skoro, nebo vsadil bych na to levou kouli něčí. Kam to bude? Já když tady spadnu, tak spadnu až dolů, co? Když to tady... Wow.
Firebomba, no, tak díky, díky, to jsou dary, to jsou mi milodary, ty vole. Ty kráso. Co je tady? What? Fajné! Hosana, ty vole, nebudu běhat celou tu píčovinu znova. Paráda, lidi, já mám takovou radost. Ty krávo. Takže, Titan Chart budeme moc upgradeovat, skvělý. Do píči radost, vole. Radost, tady na... Zavládla radost, vole. Super. Takže, tak, teďka vypadá, že půjdeme tady někam dolů, teda tím pádem. Jo, moment, ale já jsem si udělal... Ne, já jsem si nerestnul bonfireu, paráda. Já jsem si ho jenom zapnul. Tím pádem se nám neresetnuli mobové tady. Já bych tady jinak musel po každý sejmout toho rytíře, ty vole zajebaný, to se obávám. Aha, co pak je to tady? Co pak je to tady za vojáka? Jump. Ale, hula partňák. Viděl jsem kolegu, byl docela lehký, co ty mi na to povíš? Dobře. No, nevím. Dobře, všechno nebo nic. Spíš nic. Já jsem čurák. Dobrý, dobrý, vole, se tady předváděj, vole, já vidím, že jsi mě zabil. Já měl ubráno, vole. Jsem měl máslový kotník zlomený, vole, že jsem nešel po tom zasraným žebříku, vole. No, parádička. To bysme měli tady toho pána. A kromě něj je tady další dva pán. Nebo další dva páni. Tak pojď. Co, jak to po mně háže, hajzl, ty vole? Co si to dovoluješ, vole? Co ty? Tady máš, vole, to by ti mělo stačit, ty zmrde. Hej. V klidu, jo, zase. Jsou tady děti. Juhu. Dobré, moje sousíky. Stačilo. Dva, vole, dva hity stačej. Bohatě, tak pojď. Aha. Aha. No, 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 co bude, vole? Nejváž, vole, přes hlavičku, hajzle. Dobré. Trošku mě mrzí, že to neukazuje, kolik dostáváme duší za ty dané jednotky. Že to jako jenom počítá, buď si to přepočítám, anebo mám smůlu. Celý jsem to tady rozbil, vole. O co tady jde? Ale. Throwing knife. Výborně. Ráda. Ahoj, co ty tady felíš? Aha, jasně, chápu. Au, to docela bolí, víš, jako oheň do ksichtu, vole. Nevím, jestli si to uvědomuješ, vole. Jsi mrtvej, vole, tebe ne, jako, a zase, ale ještě trošičku dejchám, jako bych řekl, skoro. A kurva, co je to tady za bordel. Aha. Proč já vždycky slyším, jako kdybych tady bylo víc, ty vole, normálně úplně jako... Ze všech možných úhlů tady slyším čuráky. Těma čurákama myslím jako zmrdy. Hajzly. Pičky. Fakt tady slyším nějaký zvuky, ty vole. Je tady dole, že jo? Jasně, jak tam funí dacan, ty vole. Nečeká, nezván. Tady by mohla být zkratka. Pravděpodobně, že jsem to nějak oběhnul. Retardovaně což. Co je to tady? It's locked. Co seš ty zač? I. Kurva. Proč najednou neděláš kotrmelce, vole? Rozbiju to tady. Proč je to zamčený? Piči, vole. Neposlouchá, vole. Sekat nemůžu, ty vole. Jajajaj. Durabilita zatím docela v poho, musím říct. Drží. Se. Na úzdě. Čili. Kudy tudy do Betléma, ale. Já jsem to vyšlehal, ne? Jasný. Tady je to vybitý. Tady taky. Tak jako mám sehnat klíč, vole, a pak se sem vrátit, nebo jak se mám tady jako dostat jinam? Prdele. Jo, že tady bude. Ne. Není tady cesta dolů, ty vole. Po píči, jsem se asi ztratil.
Nejde to vysekat, vole, to je tady tak jako na oko spravený, nejde. Tak, a jdeme labirint verze 3.3.2.6, vole, třeba. Protože já jsem ztracen. Třeba někde tady muselo být něco víc. Teď jsou další dveře. O, například. Zamčený, vole, skvělý. Nemám já, kurva, nějaký, vole, do píči klíče, nemám nic. Jsem jako nic nenašel zatím, vole, jsem k hovnu. Všechno je k hovnu. Nebo jsem měl jít od toho draka, vole, doleva, nebo já nevím, ty vole. To mě vyser v oko. Kurva práce. No, možná, že i jo, protože tady je to všechno pozavíraný. A jdeme nahoru. Dáme si náš oblíbený fight, vole, s rytířem, očividně. Skoro uvidíte, jo. To mám rád. Jo, počkej. Co je to tady? Co je to fucking tady, vole? Tady jsme nebyli. Aha. Zajímavý. Soul of Desert Corps. Výborně. Ty drž hubu. Píču, vole, možná tak máš. Firebomba, vole, k čemu mi do píče, vole, máš, to neumím pořádně házet. Si to musím dát, ej, ty zmrde. Ty vole, to z kde viděl, vole, jakhle útočit ze zálohy. Aj zláte. Hihihihihi. Já se musím podívat, dát si tam na ten fast, vole, trošku něco, nějakou tu firebombu tady. Například. Takhle se to dělá totiž. Už jsem na to přišel, takhle, že? A čím se to háže? Teďka se to háže tímhle, že jo? Jasně. Aha, už vím. Ojojoj. Něco mi říká lidi, že tady ten drak bude. No, něco mi říká, já už jsem to viděl. Takže, sorry za spoil, jsme na 30 minutách, v příštím díle se tady popereme s tím zasraným drakem, vole, nebo co to bylo za monstros píču. Já se s váma zatím lidi loučím, doufám, že se vám tady to video líbilo a zůstaňte dále nakloněni a udělám nějaký ty levely tady po maxu zase, máme 6500, takže něco malinko uděláme. Něco malinko s tím uděláme. Tak jo, a uvidíme se příště, hele, nebo příště, tudíž nejpozději zítra. Mějte se s tím krásně a čavas! A do piči, vole, ty mě nech bejt, vole, kam to furt padám, vole, tak to vole, sranče. Jdi za mnou dolů, zjibíš, že jdeš. Tak víš ty co? Hovno, vole, tady máš. Hi. Dobré, tak jo, čus. Tady budeš poloučit. Ty kundo, ty vole. Pojď, Bůčku, běhej, vole. Běhej, Bůčku. Já nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s tím, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vykundy.